Krásné sváteční ráno, vážení přátelé, vážení chcimíři, dezoláctvo, zkrátka ta nejlepší společnosti. Pevně věřím, že ještě čucháte peří v tuto nekřesťanskou hodinu a ti z vás, kteří jste buďto ranními ptáčaty, anebo musíte jít do zaměstnání, budovat za nás ostatní lepší republiku, tak vás také všechny moc zdravím a ať jste brzy doma, užijete si alespoň část svátečního dne. Přátelé, jdeme na to, protože těch zpráv je skutečně celá řada. Já bych prvně chtěl poděkovat panu Kozákovi za velmi milá slova, která mi dal do komentářů. Spousta těch komentářů je úžasná a jsou krásné ty komentáře, ale musím říct, že vy jste mě teda opravdu potěšil, jak jste tam napsal, že vůbec jako nechápete, proč si neodpočinu a tak dále. Nebyl jste jediný, kdo to psal. Víte, je to z důvodu odpovědnosti. Já jsem se něčemu zavázal, to za prvé, za druhé mě to baví a za třetí je to potřeba. Kdyby tomu tak nebylo, tak si samozřejmě hodím nohy nahoru a nevěnuji se 7 dní v týdnu naší úžasné komunitě, ale vy si to všichni zasloužíte. Takže přátelé, jdeme na to. Prigožin osobně v Petrohradu přijel pro zabavené zbraně. Tak je to člověk, který má koule za prvé a za druhé to zřejmě všechno nebude tak žhavé, jak to vypadá. S tím se pojí další zpráva, to je to, že už druhý týden nebyl vidět nikde ve sdělovacích prostředcích armádní generál Surovikin, což troufám si tvrdit, že je jeden z nejodvážnějších generálů takhle vysoce postavených, navíc abstinent, což je věc, která je nevídaná v ruské armádě, to si řekněme otevřeně. Každopádně dcera nějakým způsobem se pokusila ty spekulace vyvrátit, ale moc se to teda upřímně nepovedlo. Na druhou stranu, já si myslím, že tu skutečnou pravdu se dozvíme až s nějakým odstupem a že je na to ještě moc brzy dělat nějaké předčasné závěry. Ve Francii, tak tam se bojuje už snad 8. noc, to je neskutečný, ale počet těch násilných incidentů klesá. A je velice zajímavé, za co tito lidé bojují, protože rabují ty nejdražší obchody. Co mě totálně rozsekalo, je spálení té knihovny. To mě teda vytočilo, musím říct, úplně na maximum, protože tohleto je totiž útok na západní kulturu. Můžeme si za to sami, přátelé. Jako jo? Můžeme si za to sami, svojí benevolencí a tím, že si sem zveme kde koho. Vůbec bych se nedivil, kdyby něco takového bylo za, řekněme, 10 let v České republice. Vůbec se tomu nebudu divit a nechci v tomhletom být nějaký prognostik, ale myslím, že se o to koledujeme trošičku. No, TOP 09, to je taková ta strana, která balancuje nad těmi 3%, pak vždycky nějakým zázrakem těch 5% přeleze. Naposledy to bylo díky Dominiku Ferimu, jo, protože ten to vlastně zajistil, teď nekandidoval, takže v rámci pěti slepence, nebo TOP 09 se tam podle mě vůbec nedostala, ale když šli samostatně, tak skutečně Dominik Feri jim nahnal ty hlasy společně s Karlem Schwarzenbergem v Praze. A oni dva dostali tak obrovský součet hlasů, že to udělalo asi 1,5% dokonce, takže nakonec teda přelezli těch 5%. A teďkon dělají to, že zatímco ostatní partaje odpočívají přes léto, tak určitě jste si všimli těch billboardů modrých, na kterých je Markéta na patku pěkně. A je tam nulové DPH na knihy a učebnice. Vzdělání je naše priorita. No. To spíš značí, že si nejsou moc jistý tím, jak to dopadne do příštích voleb Evropského parlamentu, které jsou příští rok. No, necháme se, přátelé, překvapit, ale tady zrovna si myslím, že TOP 09 je velmi silná. Ty volby nejsou příliš naštěvované, to si řekněme otevřeně, a není podle mě vůbec žádný problém v naší zemi stát se europoslancem nebo europoslankyní, pokud máte ty správné evropské hodnoty. No. Co nahradí Twitter? Nic. Internet, jak ho známe, končí. Všimněte si, že od té doby, co Elon Musk za ty nekřesťanské peníze, už je to rok,
A teď já nevím, že to bylo snad dokonce 44 miliard dolarů. Úplně nepředstavitelná částka, neodpovídající realitě. Převzal Twitter, udělal tam čistku, vyházel ty progresivisty a řekl, že tam bude větší svoboda. Tak do toho Twitteru naše mainstreamová média kydají každý den a teď se to pořád stupňuje a v podstatě to má jediný cíl, odlákat lidi z Twitteru. Já teda mám Twitterový účet, na druhou stranu teda musím říct, že to je takové médium opravdu, jak je to zažraný, jo, to je jak ze špínou, jo, zažranou špínu taky těžko jako vypadete, tak je strašně mainstreamový a je tam hroznýho pětidemoličního hnusu. Takže jsem tam víceméně jako pozorovatel, občas tam něco postnu, tweetnu, ale že bych tam jako měl nějaký úspěch, tak to vůbec teda. A ani se tomu nedivím, protože ta tvář toho Twitteru je opravdu progresivistická a myslím si, že se nepodaří Elonu Muskovi z toho udělat jiné médium. Děkujeme voliči slepence. Stát vybírá historicky suverénně nejvíce na daních a to se ještě dočká tučného inkasa, mimořádné daně z drahé elektřiny, toho jsem říkal, to bude během července srpna, a státu svědčí výrazný růst ziskovosti nejen ČEZu, ale i podniků, jako je Agrofert. Agrofert, přátelé, to je docela zajímavá věc. Jo. Za poslední rok navýšil o 124% zisk. O 124%. Já jsem přepočítával, tak jsem si tak jako dělal takovou statistiku malinko, kolik Andrej Babiš vydělá za vteřinu, jo. Tak Andrej Babiš vydělá za vteřinu 171 korun. Čistě Andrej Babiš. To je úžasný úspěch, prostě to si řekněme otevřeně. Je to jeden z největších zaměstnavatelů a tak dále. Já si nedělám už vůbec o nikom žádné iluze, přátelé. Jo. To není o tom, že bych teď já někomu fandil. Já v podstatě vlastně asi už ani nikomu nefandím. Já fandím tomu, aby skončila tato vláda a jestli to zařídí Andrej Babiš, nebo to zařídí Tomio Okamura, jim je v podstatě jedno, puténka. Důležité je, aby prostě tyhle tě zmizely, protože to, co tady se píše, a já mám moc rád v tomto kurzi CZ, protože dávají prostor i ne úplně mainstreamovým ekonomům například, tak vemte si, jaký je schodek výše toho schodku. Vláda Petra Fialy zadlužila tuto republiku více než dvakrát rychleji než Andrej Babiš. Jo? A když si to přepočítám všechno, vezmu si, že vybírají jedny z nejvyšších daní za to pololetí, je to myslím nějakých 664 miliard korun. Takže blížící se 750 milionů. A máme takhle obrovský schodek, tak si vemte, kdyby se ty daně takhle nevybíraly. Samozřejmě, že největší podíl na tom má inflace a neočekávané zisky. Šílený. To je prostě vláda, to vám nejenom rozum zůstává stát, ale jak vidíte, tak proto těžko hledám slova. Čínský prezident Xi Jinping varoval Putina před použitím jaderných zbraní. Ano, tak to varujeme kde kdo, nejenom Putina, ale i ostatní. A je to přece pochopitelné, nikdo nechce jadernou válku. To může chtít fakt jenom úplný šílenec. I když nikdo, to asi ne, jsou asi lidé, kteří by si to přáli. Reflex. Vím, nemusí ho spousta lidí, naprosto to chápu. Ovšem, pan Pavel Párel napsal velmi zajímavý článek. Marné rozpočtové naděje. Z Evropské unie přišly miliardy, firmy zaplatily daně a prokrastinace pokračuje. To je opět vzkaz, message. Pěti demolici, co tady předvádějí. Takže veřejný dluh skutečně roste dvakrát rychleji než za Babiše. To je další článek o tom. No a nemůžeme opomenout taky něco veselého a znova ten tank evropské hodnoty, kteří přicházejí o sponzory. Propustili jsme už 2/3 lidí. Bezpečnostní centrum evropské hodnoty propustilo 20 ze svých 30 zaměstnanců. Spolek, který mimo jiné poukazoval na spolupráci Miloše Zemana s Rusy, narazil na limity svého financování. Jeho dárci mají podle slov ředitele Jakuba Jandy, to je ten pornoherec bývalý, pocit, že ruská hrozba už není tak velká,
Nyní se bude spolek soustředit jen na české vztahy. A s kým? S Tajvanem. No jasně. Tam ještě před nějakými dvěma dekádami byla tvrdá vojenská junta, ale teď je tam ta pravá demokracie a tu je potřeba šířit. Tam novásky budou. A já blbec jsem si myslel, že on to dělá s přesvědčením. Tak zklamal mě kluk, zklamal. Přátelé, mějte krásný den, ať se vám všem moc daří a brzy na viděnou.